toto musí strašiť, aby to letelo.
jde. Červenou čáru. Pěkně. Franta podává. Podáváš z té strany. Z druhé. Tak. Ne, Franta z druhé strany. Davide, ty jdi dozadu více. Ať můžeš Frantu jistit. Výborné, Franto, dobré podání. Podáváš ty? Ano, zase, však si ne, až ztratíš podání. Jeď. Davide, sám. Krásně, krásně přes to. Franta, kolik? Pět? Napravo a dozadu, dozadu, Davide. Dobře, Davide, pěkná, pěkná. Přijdeme tak tam. Davide, nevěhej. Tak, tady mladé holky porazili své starší kolegyně.
Už odjela. Já jí to zase vezmu. Oddělím Klimkovic. Ještě vydržte chvilinku.
dofoceno. Ahoj, všichni řekneme teď. Čau!